lidi, já vás vítám v nový jdem na to. A moje tady právě, jo, mám nový baťoch, jména jsem měl plášť, ale tentokrát mám baťoch. A to je Luigi. Luigi, on je Luigi. Oh, too slow. I'm a Luigi. Oh, Number one. I'm a Luigi. You're too slow. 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 A hlavně nikomu říkat, že je pomalej. Ale pozor na jazyk. A jdu radši tady. Mezi nubáky! Luigi! You're too slow. Number one. You're too slow. You're too slow. You're too slow. You're too slow. I'm a Luigi. Number one. Soniku! Number one. You're too slow. You're too slow. Už buďuchu! You're too slow. Mají nás uklidní jenom. You're too slow. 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 To se mi nelíbilo. I am Luigi, number one. Neboj! You're too slow. You're too slow. You're too slow. You're too slow. Dám, že je očísko. You're too slow. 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 Už buď ticho. Co jsme vzali? O, mám ty pro takovou hezkou věc nachystanou. No, uvidíte. Taková. Dá se říct. Taková menší atomovka. Lidi, těšíte se na atomovku? Teď. A běž. That was not medicine. Aha. Já pomalu, ne? No jo. Ha! Tady můžu. Proč se tak tváříš? OK, jdu jim pomoct. That was not medicine. Tak komboj. That was not Medicine. Ahoj. To jsem nečekal. Vlastně, já jsem tu. Jupi. Daj tu mapu si, budeme dělat srandu. Jdeme na to. That was not medicine. Okay. Budu se poslal, nebudu dělat srandu. Ale bylo to vtipný. Nervy, Bobo. Já doufám, že to nebude to speciální kolo, Bobo. Kdybyste viděli, co je to, tak asi nedáte. Já jsem to nikdy nedal. Ne.
A tak ty vyhřovač vodený. Pozor! Au! To pískáš. Pomož mě. Mám na zádech mít. Nevím, jestli to mám použít. Ale já jsem si to nemyslel, já jsem dobrý. Jak jsem říkal, že mám pro vás zábavu, tak proč mám pro vás zábavu? A to jsem byl ještě teďka v lobíčku doslova. Jsem se na to koukal. Charles. Not medicine. Not medicine. Oh no. Oops, that was not meant. Jak ups, není medicine? Ne, vážně? Papu. Mám ještě, Pozor, pozor, ať vám nevybuchne hlava, kluci. To bude zábava, ale moc to nebude, no bude to fungovat jenom na to ví jak. Umíš to bude. Pojď. Naši atomovka, pojď. Tybo. Pojď. Pojď! Nad medicine. Není trošku rychlej, lidi. Flash normálně. A jo, vlastně vytáhře, taky můžete jít flash. Můžu vzpomnět na tu kolu, když si ji tady někdo teďka chlastal. Nerozumím mu, já vím, mám dát překlad, ale... Já umím jenom anglicky, ne po čínsky, nebo po... Ne, my umřem. Já si to půjdu jak vypnu, jestli umřem. Pomůž! Já umřu! Vy. Co vy? Tam vy. Tam. To není vážně. Se nebojím. Ne. Ne. No to je rychlejší jak ty. Satanáši. To není rychlejší, no. No lidi, tak není rychlejší jako on. Haló. A já chci udělat video jenom z jedné mapy. Zahrajeme takový buď 4 nebo 3 mapy a ukončím to. 3 kola ze 3 map. No z 3. Co je? Jestli brášku mě nedáš... No právě. Jestli mě nedáš odběr, tak dopadneš jak tady ten chudák. Nemám mě odběrat, takhle dopadlo. Tak, ale já si tak dopadnu taky. Protože taky nemám odběru sebe. To je no. Daily Story. Jo, tady jsem to koupil. Vytykálka. My zase dělám equip. Hurá! Hurá! Konečně se mi něco napovedlo. Dělám tady. Já si myslím, že je dobrý začátek pro... Samozřejmě, že všichni to dávají. Je to zajímavé. Pro epileptiky... To nelegální, protože jsou čistě epileptiky. Ona by se mohla
natočit trošku video, když nebudu na téhle mapě 3krát. Takže kdo to je epileptik? Vážně na téhle mapě nedoručuju, já jsem taky epileptik, ale... A mě to prostě nevadí. Já nemám bomby. No už nemám bomby. Já jsem bomby, ale už nemám bomby. Tak jo, to náhodička. Na téhle mapy. No, tam je to. Tady budu schovaný. Já mám vlastně tohle, jo, teď jsem si to jako vypil. Že tohle nechci. Dobrý, tady to chci. Co dáme? Je to trapný. Tady to je lepší jak tamto. OK, co tady máme ještě? Proč to není zvuk? Fajn. Jedu. Teď to čuká. Lightning bolt shoot from my fingertips!